Student zdravotnictví, muzikálová zpěvačka. Podle svých možností pomáhají pražským zdravotníkům. Jakub Říha pracuje na oddělení ARO v nemocnici na Bulovce. Stará se o pacienty s nemocí COVID-19. Je to dobrovolný. Já jsem si chtěl právě být v nemocnici a vyzkoušet si to rukama, ne jenom teoreticky. Je tam ten infekční potenciál, takže samozřejmě, že člověk má trošku strach, ale s tím dobře. Kvůli fyzické náročnosti práce se zdravotníci střídají po 3 hodinách. Všechno provází přísné hygienické postupy. Ty spodní jsou méně špinavý, ty potom používám při slikání. A vlastně, když přijdu dovnitř, tak už se nesmím rukama nic dotknout. Ta pomoc je pro nás teď nesmírně důležitá. Musíme si uvědomit, že pandemie nečekala na to, až bude české zdravotnictví úplně v pohodě s personálem. Zapojit se ale mohou i lidé bez zdravotnického vzdělání. Podobně jako zpěvačka Monika Somerová, která v době pandemie nemůže vystupovat. Když přišla ta druhá vlna, tak jsem si říkala, že bych potřebovala být i kvůli sobě nějak užitečná. Tak jsem rozeslala e-maily do různých nemocnic, kde by potřebovali pomoc. Nastoupila do lékárny nemocnice IKEM, kde chyběli zaměstnanci. Část byla v karanténě, část doma s dětmi. Náplní mojí práce je především příjem léku, který přijímáme ráno, kde zkontroluji jejich počet, expiraci a pak to předám dál kvalifikovaným lidem. Centrální evidence dobrovolníků neexistuje. Zájemci by se měli hlásit přímo do zdravotnických zařízení ve svém okolí. Pomoc ale ocení také lidé v sociálních službách nebo školáci. Pro Stisk TV Martina Pejchlová.